Víte, my v Úsilném či ve Voselnu jsme lidé soutěživí. Stejně tak, jako již staří Římané byli soutěživí. Římané nemluvili římsky, ale latinsky. To byste neřekli, že jo? Člověk se latinsky řekne homo. Přídavné jméno soutěživý je certatorum a oslíček je asinus. Takže, a čistě hypoteticky, kdyby bylo Voselno či Úsilné na mapách Římského impéria, stalo by se na tuty obcí roku Římské říše. A občan by získal hrdý titul Homo Asinus Certatorum. Latiníci sice už vědí, ale přeloženo do češtiny, tato tři slůvka znamenají člověk voselnský soutěživý. Přesuňme se však z dávnověku do reality současné. Získali jsme titul Jihočeská vesnice roku 2014. A jelikož jsme soutěživí, jakože se voselnčtí jmenujeme, soutěžíme dál. To dá přeci rozum, že? A tak nám to nedalo a 3. září jsme pozvali komisi celostátní, abychom usilovali o titul celostátní. Komise dorazila o chvilku později, protože si musela těsně před cílem do naší výsky odskočit na toalety v Makru. Ale to nám nevadilo. Ani podplukovníkovi Danovi Matějku, místnímu orgánovi VB, který komisaře s jejich autobusem uvítal na Prahu obce. A hned s esenbáckou razancí komisi naorientoval na obecní hřiště. Po přivítání komise panem starostou Pavlem Kašpárkem a zastupiteli se posuzovatelé hned začali kochat voselnskými krásami. Asistentem kochání a průvodcem nejpovolenějším byl zdejší světec, mnich Eliáš. Někteří komisaři měli klaustrofobii, stav, který nikterak nesouvisí s bývalým prezidentem České republiky. A tak nasedli raději na bričku a kochali se krásou obce nad zemí. Většina komisařů však do podzemí s Eliášovou asistencí vnikla ráda. Dostali patřičnou garderobu, přilby a prši pláště, i když podzemí neprší. A všem to moc slušelo. No jo, když je figura, jak známo, sluší všechno. Komise se znovu spojila u kavárny u Štoly, kde ochotně zkoušeli naši ochotníci. Věrný průvodce, světec Eliáš, jim značil cestu. Ukázka ze hry Poslední nevěsta autorů Petra Anderlého a Gerharda Vocílky se jim líbila. U Štoly s napětím komise vyslechla příběhy ze Štoly. Pepíček zase močil na zeď. Byl pokárán, odveden na veřejné C bezbariérové, kde svou defekaci dokonal. Scénka paní Peterkové, Tarabové, Dušákové, Matějkové a Houtkové komisi dokázala, že konzumace vody z kašny působí mládnutí. Komisařky litovaly, že se nemohou vodou napojit víc. Navíc pan starosta Kašpárek informoval o občasném toku pivíčka z kašny. Musí být k tomu samozřejmě příležitost. Pak už svatý Eliáš odvedl hodnotitele do kapličky. Zde si vyslechli andělské reprodukované zpěvy ženského sboru Bella Musica. Pan místostarosta Schulz představil své zahradnictví s programem dětí z mateřské školky. Zároveň upozornil na protipovodňová opatření. Ti nejmenší předvedli svou milou scénku plnou tanečků a osvědčených hitů, jako Ovčáci čtveráci, Zajíček své jamce a nechybělo ani Kolo kolo mlýnský. Po cestě k hasičárně byla komise oslovena voselnskými myslivci. Kompostéry jsou neustálým aktuálním tématem, které mají voselnčtí chlapci v zelených kamizolkách k řešení. Naše hasičárna je pro Úsilné něco jako koloseum pro staré Římany. No a tak jsme tady předvedli výběr chlouby naší obce, která je chloubou i světce Eliáše a dobrovolných hasičů. Soubory Lučina a Palouček zatančili na louce a vydlážděném palouku před hasičárnou. Proběhla i dobrovolná zabíjačka z autorské dílny Franty a Fandy Lencových v podobě křehoučkých jaterniček. A v podkroví hasičárny naše ukrajinská řezbářka Halina Pouzarová nečekaně předala ručně vyřezávané novožitné hodiny paní Mirce Tiché z Ministerstva pro místní rozvoj. Budou paní Tiché v tichu její ministerské pracovny tiše tikat.
binbat a kukat. K tomu všemu vířil vír orientálních tanečnic souboru Kleopatra. Po relaxaci se komise odebrala směrem ke hřišti. Cestou kolem rybníka vyvstala otázka, proč je vypuštěn. Jeden z posledních dosud žijících vodníků v Čechách žije právě zde. A je důkazem toho, že v naší obci přežívají nejen svědci, ale i bytosti nadpřirozené. Jenže díky vypuštěnému rybníku místnímu vodníčkovi Čondlovi nezbyly než oči pro pláč a pár posledních cigaret. Takže si je postupně vykouřil, na komisi nedbaje. Kopaná se anglicky řekne fotbal. Skoti dokonce kopané zkomoleně říkají fupů. A proto prohráli to referendo. Naše fotbalové týmy spíš vyhrávají. Od vítězství k vítězství jde dospělý, dětský i dívčí manšaft. Komisaři sportu chtiví se mohli proběhnout mezi kužely, sítit si penaltu nebo trefit láhev sexu. Oprava, sektu, zavěšenou v bráně. Sauna, či spíš její náznak, se zaskvěl hned vedle hřiště. Ach, jak se svatý Eliáš pohoršil nad obnažeností vosranských saunících se krasavic. Ale bude tady zakrátko otevřená sauna opravdická, takže svaté pohoršení nezmůže nic. Zdali pak si děvčata vezmou při saunování do svého kolektivu i své muže? Nebo muže cizí? To se uvidí. Dřív zde sice byla skládka, ale skládkovat už není co. A tak si tady, hned vedle sauny, zakrátko zahrajeme i tenis. Pokud tedy Antuka na dveři nám zaťuká. To se asi do latiny přeložit nedá. Pod kaštany bude mnichem Eliášem požehnané infocentrum. A taky kulturní centrum. Centrum vědění díky knihovně, latinsky bibliotéka. Bude zde tedy za čas pod kaštany živo asi tak, jako na římském fóru, nebo na Via Appia. A už se těšíme na mini pivovar, pekárnu pečeného pečiva a možná i centrum pro seniory obce. Ve starověké chýši pan starosta s poutavým výkladem prezentoval video se sestřihem fotografií z nejvýznamnějších událostí posledních let. Zmínil i populační boom obce. No vidíte, i populace je latinské slůvko. Komise byla tak napjatá, že by bylo slyšet špendlík upadnout. Nikdo sebou ale špendlík neměl, takže neupadlo nic a šlo se dál. Na budově naší radnice měla být opět odhalena, zkrátka OO, pamětní cedule. Opět nebyla, ale za to nám i komisi krásně na svou polnici zatroubil pan místostarosta. Závěr pak patřil sousedské večeři na naší návsi. To vám bylo řízků, guláše, koláčů, buchet, bábovek a kompjutrů, oprava, kompůtků. Teklo proudem i pivíčko, vínečko, pro děti a slinivkáře bylo i nealko. Panely se zajímavostmi, pečené oslí uši i voselnské óplacky korunoval z výšin plošiny ze statku od Pourů svým palermem Pavel Šporcl v podání Barbory Kubů. No a jelikož jsme ve Voselnu či Úselném, přišli nás na závěr pozdravit i naši maskoti, oslí rodinka z péče našeho občana pana Zdeňka Krlína. Ale co to? Hle, zazněla znělka večerníčku. A kde se vzali, tu se vzali, přiběhly děti ve večerníčkovských čepicích a rozdávali voselnský večerník. Stejně tak, jako kolportéři na pražském Václavském náměstí kolportérují večerník Praha. Ten sice není tak drahá, ale večerník obce Úsilné byl zcela zdarma. A považte, jeho obsahem byla právě proběhnuvší soutěž o nejkrásnější obec celé naší krásné vlasti roku 2014. No a na svatého Václava, kdy všechny lesy, vody a stráně vůkol byly plné Václavek, se nám v Úsilném podařilo konečně odkrýt tu pamětní desku. Komu? No přeciž Josefu Bartuškovi mladšímu, významné to osobnosti českého kulturního života. Založil českobudějovickou avantgardní skupinu Linie,
působil pedagogicky v naší vsi v budově místní školy. Dnes je zde místo školy školka a konzum. Takže když jdeme vyzvednout naše robátka třeba i po-o, můžeme se před pamětní deskou pětně zastavit. Spolu s ním je na desce uveden i malíř a grafik Jan Rafael Schuster, Josefův učitel a mentor. A takovéto vzácné osobnosti zanechali v Úsilném své stopy.